Tak jak Pavel, jsme tady v Helsinkách na stadionu, jaký jsou první pocity z toho hřiště a z toho prostředí? Tak je to umělá tráva. Já mám svůj názor na umělku. Já si myslím, že to je na rekreační fotbal. Samozřejmě pro nás to nemění nic na tom, že prostě tady musíme uhrát výsledek, který nám dá šanci do odvety, aby jsme postoupili, a to je hlavní. Takže stadion je krásný, umělá tráva a musíme se na to připravit. Zítra nás čeká ten úvodní duel druhého předkola proti Helsinkám. Jaký zápas očekáváš? Tak ten dvojzápas samozřejmě bude těžký a my si budeme chtít do Plzně odvést se nejlepší výsledek, ale očekávám ze začátku jako opatrný zápas. Nejde nezmínit ten povrch, budeme hrát na umělý trávě, ta příprava na to probíhala, jste na to připraveni? Tak samozřejmě je to specifický, ale jak už jsem říkal, mě to třeba osobně nevadí, já jsem na to zvyklý z Jablonce, kde jsme na tom byli minimálně půl roku vždycky za tu sezónu, takže mě to problém nedělá, ale samozřejmě ty specifika té umělé trávy tady jsou. Oni to hodně kropí, takže sám jsem na to zvědavý, jak se ten zápas povede. Zítra vstoupíme do toho druhého předkola, tím úvodním duelem. Jaký zápas očekáváš? Tak je to první zápas. Hrajeme další odvetný zápas doma za 6 dní, takže jak jsem říkal, budeme si chtít připravit pozici na to, aby jsme mohli doma postoupit, a to je hlavní. Vlastně není úplně rozhodující, jak ten zápas dopadne, ale musíme si vytvořit dobrou výchozí pozici pro druhý zápas. Děkuju. Super, díky.